můžeme přistoupit k projednání dalšího bodu, a sice bodu číslo 5, rozpočtové opatření číslo 19/13. Slovo má předkladatelka Vaštan Pachová. Rozpočtové opatření 19/13. Jedná se pouze o přesun finančních prostředků v oddíle 34. Rozpočtové opatření je ve výši 100 000 a jedná se o účelový finanční dar společnosti Sportovní jižní město OPS na činnost a krytí finančních nákladů pro oddíly atletiky v rámci akce Atletika jižní město. Ještě povídám kolegu Karského, který má toto na starosti. Karský klub ČSSD je žádost o finanční dar z toho důvodu, že oddíl atletiky pod názvem Atletika jižní město byl založen až po projednání a schválení rozpočtu pro letošní rok. Ty náklady se týkají především trenérů, zajištění trenérů, nezbytného nákupu atletického náčiní a náhradí a také zajištění tréninkových prostorů. Co mě vedlo, protože ano, jsem iniciátorem vzniku oddílu atletiky, vedlo mě k tomu to, že v této lokalitě není žádný oddíl, prakticky to nejbližší, co tady je, je až na Praze 10, to kvalitní, takže si myslím, že jižní město, 80-tisícová lokalita, že si zaslouží, aby tady zastoupení královny sportu, respektive dětí a mládeže, tady se rozběhlo. V tuto chvíli se úspěšně už tento projekt rozvíjí, rozběhl se, takže už tady máme x desítek zájemců, řad dětí, tak jak jsme náborovali od 7 do 12 let, jsou i starší. A já pevně věřím, že po tom hlavním náboru, po začátku školního roku, že ty počty dosáhneme tak, jaké já mám představy, že se to bude pohybovat rozhodně nad stovkou a několik stovek dětí. Čili já si myslím, že pro městskou část Praha 11 tento projekt a jeho naplnění je záslužné. Praha 11 si to zaslouží. Je to zase podobná situace, o které jsme diskutovali v minulém bodu v kulturní OPSC. Sportovní jižní město OPS má nějakou dotaci z rozpočtu a tak, jak se činnost nějakým způsobem rozšiřuje, tak sportovní OPS natahuje ruku pro další peníze. Uvedu jenom, že nominace jak do managementu, tak do správní a dozorčí rady sportovní OPSky je opět politická, to znamená, že koalice vnímá 100%, opozice vnímá 0%, to znamená, že absolutně nemůže kontrolovat činnost této OPSky. Na zastupitelstvu se hospodaření neprojednává, dostali jsme pouze informaci na stůl. To je jenom na úvod. A teď připadá mi to nefér z toho důvodu, že vnitřní zdroje samotné sportovní OPSky jižní město jsou nějaké, ta společnost má v pronájmu nějaké nemovitosti a podobně. To je jeden možný zdroj, ale druhý, mnohem větší zdroj je někde jinde a napadá mě třeba teď areál Mikulova. O tom se tady bavíme již dlouhou dobu, že areál, který byl vybudovaný z veřejných peněz, cca 30 milionů tam bylo investováno, tak provozuje jakési občanské sdružení a městská část má prostřednictvím jeho městské majetkové z toho pronájmu pouhých 60 tisíc korun ročně. Ten ruch, který tam probíhá, to množství nájmu, které tam probíhá, tak generuje jistě příjmy mnohem větší. A není mi dodnes jasné, proč ten sportovní areál neprovozuje samotná jeho městská majetková nebo sportovní operska. A peníze, které z pronájmu tohoto areálu by plynuly, tak by mohly být použity na rozšiřování sportovních aktivit. Přemýšlím, proč o to tam je, proč to je takhle, proč městská část za velice nevýhodných podmínek ten areál pronajímá. Napadají mě různé konsekvence vztahu k Dukle, která je v pozadí a podobně. A
pokud prostě sportovní obec nevyčerpá, nebo vlastně i radnice nevyčerpá veškeré vlastní zdroje, tak prostě přisouvat na tyto činnosti další a další peníze je naprosto protismyslné. Takže přestože dá se říct, že podporuji, aby tady oddíl atletiky vznikl, tak 100 000 na jeho financování se jistě najde buď z vnitřních zdrojů sportovního PSky, anebo z jiných zdrojů radnice ze sportovní činnosti, protože právě třeba areál Mikulova je městskou částí pronajímán velice, ale velice nevýhodně. A proto já budu hlasovat proti tomu, aby se z městského rozpočtu přesunulo dalších 100 000 ve prospěch OPS. Nikdo jiný do diskuze přihlášen není. Diskuze končím. Slovo má návrhový výbor. Návrhový výbor neobdržel žádné doplňující ani pozměňující návrhy, takže budeme hlasovat o materiálu předloženém z ní. Dobře, děkuji. Připravíme hlasování. Hlasujeme teď. Hlasování číslo 16, pro 23, proti 1 se mu se zdrželo, návrh byl přijat.